Ahoj jahoďáci a broskvičky, tady je Vesničan a já vás vítám u prvního vlogísku na tomto YouTube kanále. Ano, jedeme s kamarádama na pastviny, taková malá rozlučka s létem, popijíme, na nějaký tury půjdeme. Samozřejmě vás budu ovšem pěkně dokumentovat a ještě předtím jsem se šel proběhnout, dal jsem si zhruba 7 kilometrů, ještě jsem cvičil bříško, takže jsem spocený, něco jsem spálil. Teď se jdu zbalit, najíst ještě, až v autě se vám když tak ozvu a snad si to užijeme. Čeká nás 2 dny nezapomenutelných momentů, bude to divoký, bude to drsný, takže zatím. Tak, momentálně jsme v Ústí nad Orlicí, snažíme se dostat z tohoto města. Vidíme po pravé straně Kubíka a řidič je Radovan, takže přesně, takže zhruba za půl hodiny bychom mohli být v pastvinách, uvidíme, jak se z tohohle vymotáme. Tak milí jahoďáci a broskvičky, jsme na místě. Tady zdá se, že je naše chatka, tamhle je ohniště, jinak to vypadá na pěkný camping resort, tak uvidíme. Tady vidíme Radovana s nákupem, basíčka samozřejmě nechybí, a Kuba zalí dřevo, takže v pohodě. A když tak vás seznámím i s holkama, docela pěkná řič, neříkám nic. Tak, holky dorazily, tamhle vidíme nalevo Péťu, napravo Anetku. Radovan dispozici. No, tak dámy a pánové, tady máme sezení venkovní. Vypadá to strašně hezky, teda musím říct. No a tady je vlastně ta hlavní část. Vidíme tam krbík, můžeme si ji zatopit. Kuba už tam naráží sud. Takže to je pozitivní. Televizi tu máme, kaučiky taky. Podíváme se nahoru, ty vole, ale co to je, vole, za žebřík, tak to nepochopím tady to, jak tam polezu, ty vole. No, tak to bude zajímavý, dámy a pánové. Ty vole, to je nějaký rovný až moc. Ty pičo, vole. Ježišomarja, dámy a pánové, jestli umřu, tak to je v prdeli. Ty vole. Tak, tady máme postele a to je tak, ty vole. A to je tak všechno, co tady máme. To jsou jenom postele a... Tak tohle je Anetka, moje sestřenka. Nenechte se zmást, je tady největší pařmen ze všech. Na to, jak je malá, měří 150 cm, tak vydrží nejvíc. 154,5. 154,5, no vím to. Takže tohle je jedna z účastnic naší cesty do pastviny. Přesně. Tak co, koho vyklátíš? Ne, dělám si srandu. A tohle je jedna z dalších účastnic. Tohle už není moje sestřenka, to je moje kamarádka Péťa. Takže tam už může hrozit nějaký sex nebo něco, ale není, ne, dělám si srandu. Péťa, jak popsat Péťu, no, tak jako ráda se stará o lidi, ordinuje, chce být doktorkou. Nebo já nevím, co chce být, ale studuje něco medicínského. Anetka tady studuje učitelskou školu. Ale víme, že Péťa má strašně ráda vazelíny a ráda je používá, takže tak. A prostě hodně řeší věcí, ale na sněžník s ní nejedu. Ona chtěla jít na sněžník, ale seru na to. Jak vidíme, holky připravujou na první večerní grilování večeři. Tady Radovan dělá cuketu. Radovan byl ten řidič, jak jsem vám zmiňoval. Kdo ho nezná, je to scout. Dobrý fotbalista, ale v létě se většinou potýká s angínou. Jako dnes. Takže tak. A je moc šikovný. Anetka ochutnává. Tak. Jak vidíme, Kuba tu dělá cuketu a maso. Myslím, že to připravil naprosto skvěle, šikovnej. To bude dobrá večeře. Kubo, jaký je pivo? Dobrý? Uvidím. Dámy a pánové, za chvíli usedneme ke stolu, jdeme večeřet. Jak vidíme, máme tu naše chipsy, masíčko, které dělal Kuba, před chvílí jsme ho viděli.
A následně tu máme i nakrájenou zeleninku, která samozřejmě nesmí chybět. Paprika, okurka a cibulka. Samozřejmě cereální, rohlíky, chleba, nějakou hořčici, majonézu a tady pod tím máme opět maso, což je fajn. Ještě přijde ta cuketa, jak vidíte, stůl je krásně prostřen a půjdeme na věc. No tak jsme dojedli, ještě možná něco budeme jíst, uvidíme. Já teda jsem si ještě udělal takovou druhou večeři, kluci jsou někde tamhle vzadu a pěkně jsme se napapali, bylo to hodně dobrý a tak teď budeme nějak jenom ujídat ty zbytky, no, ať se to všechno sní. Po večeři jsme zasedli tady k ohništi, jak vidíme, máme tu dokonce i pití, jídlo, tamhle. A nemáme písničky, ale to se napraví, za chvíli nám přijde poslední člen naší výpravy. A je to aspoň teploučko. Pádně, ale. Radované, je ti zima? Ne, ale to mě doma je ohoře chlupě a budu spát. Ty vole, 4 dny jsem ležel v peřinách. Situace je taková, že byla zima, tak jsme šli dovnitř, je nějak 11 večer, pak je kosa jako prase. Tady vidíme Péťu, jo. A Radovan nikde, nevím kam zmizel, to už je jedno. A asi půjdeme spát, nebo budeme pokračovat v konverzaci tady v teple v chatě, no. Jinak nic. Takže čau jahoďáci a broskvičky. Je ráno, 10 stupňů. Já jsem se šel trochu projít, ostatní ještě spějí, protože večer pařili. Rozhodli se, že půjdou dolů, protože tam slyšeli nějakou hudbu, že tam bude nějaká diskotéka, ale zjistili, že to je svatba. Ale i přesto tam byli a popíjeli. Zvláštní, takže přišli pozdě a dělali bordel. Já jsem se ale vyspal hezky, musím říct, že opravdu zařízení vypadá moc výborně. Teď jsem se šel projít a mám tu svočinku a potom se budeme asi nasnídat, já se ale předtím ještě protáhnu a dám nějakou jogu. Tak uvidíme, co pak. Kubík nám připravil snídani, jak vidíme. Máme tu i od Sázavy pečivo, které nám obstarala Anetka, která tam pracuje. Která tam pracuje. Nemáme snídaní. Ale pracuje. Takže dobrou chuť, přátelé. Takže jsme se šli po snídani projít a jdeme k nějakému prameni a k přehradě a ke konzumu a na oběd. Takže uvidíme, kam dojdeme, co nás čeká a jdeme na to. Kubo, ty máš něco říct? Dobře, bobře. A Peťo, ty? Nebudu to říkat. No tak ne, no. Jsme u kaple Panny Marie a jdeme se podívat dovnitř, jak to tam vypadá. Tak, podíváme se. No, je tam a dohlíží na nás. Takže jsme tady u nějakého veleznámého pramene, tady na pastvinách. To je jakoby pramen těch pastvin. Tady, přesně jo, to je ten pramen pastvin. Vodu jsme chutnali, je velice dobrá, osvěžující, skvělá. A půjdeme teď asi na přehradu a na oběd prejít. Naše cesta dál pokračuje a jdeme na věc. No a jako správný vloger bych vám vlastně měl říct, kde vlastně se ty pastviny nachází. Nachází se v okrese Ústí nad Orlicí, 6 km východně od Žamberka, v Pardubickém kraji. A teď vám Anetka vlastně řekne, co tady v pastvinách můžete dělat, nebo kam můžete zajít. Tak tato oblast nabízí mnoho vyžití, že jo, máme tady přehradu, takže koupání za pěkného počasí, krásná příroda pro relaxaci a regeneraci vašeho těla, strávený čas s vašimi přáteli, kempy, no prostě paráda i pro rodiny s dětmi, takže doporučujeme. Jo, přesně tak. A my se jdeme teď na tu přehradu podívat.
Tak vidíme tady tu krásu, divokou Orlici, vlastně řeku, která tu protéká. A holky se to vyfotili, takže my můžeme pokračovat dál. Jsme tady na oné hrázi. Právě se díváme na obří ryby, které tu mají. Mohli bychom si jednu dát k večeři. Péťa měla prý chuť na rybu. Takže uvidíme, ale je to tady moc hezký, musím říct. Jsme na obědě. Hodně lidí z nás si dalo kuřecí směs rýží a Kuba s Eliškou si dali smažák. Výbornou kuřecí směs. Přesně tak. Ještě se neochutnal, takže nevím. Tak aspoň máme co papat. Takže jsme přišli z oběda. Zase, že všichni půjdou hodit boba. A půjdeme odpočívat, pak teda si na večer zase něco ugrilujeme a teď hodíme takovou pohodičku, jak se říká, že jo. Kuba připravuje už večeři, jak vidíte, zima nám určitě není, vypadáme v celku, dobře. A připravujeme se k jídlu pomalu. Počasí nám teda moc nepřeje, fouká jako prase upřímně. Jak bych to řekl já, fouká jako kedlubna. A ty vole, je to fakt hrozný. Už večeříme. Zdá se, že se večeře povedla dobře, každý si hoduje. A všem tedy přeju dobrou chuť, poslední naše večeře tady. A snad nám bude samozřejmě chutnat. Tak dámy a pánové, oni si ze mě dělají srandu, že tohle je můj penis. Tohle není můj penis, jako. Právě jsme dojedli, Kuba utírá nádobí. Zaradovaném, Kuba myje, nevadí. A Péťa je vystříkaná z mýho penise, jo. No, takže jak vidíte, za chvíli půjdeme už ležet, spát, hráli jsme nějaký hry, jak se tomu říká. Kill, fucker. Ne, fuck, kiss, marry jsme hráli. A teď jsme tady chvíli blbli a asi půjdeme spinkat. Takže zítra ráno už odjíždíme, takže si ještě uděláme zítra ráno snídaní a tím cesta skončí, takže dobrou noc. Tímto naše cesta v pastvinách skončila. My jsme se ráno zbalili a nasnídali a opustili jsme nyní pastviny. Radovan už odjel dřív, protože musel do Itálie, tam slapat nějaký hory. My ale už tedy jedeme zpátky domů. Myslím, že jsme si to užili, bylo to fajn a už se zase těšíme zpátky domů. Takže tak, Kubo, chceš nějak dokumentovat výpravu? Tak jo, takže jedem. A nechceš něco říct? Bylo to skvělé. Peťo. Moc. Dobře, díky moc.